Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak stišit zvuk vašeho videa na TikToku, pokud nechcete, aby z videa bylo nic slyšet a byla slyšet případně jenom přidaná hudba. Jako první krok na vašem telefonu spustíme aplikaci TikTok a přihlásíme se k vašemu účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, přejdeme do vytváření našeho nového videa na TikTok v dolním menu, natočíme náš nový TikTok nebo vložíme už přednahrané video. Následně pokud z našeho videa, které plánujeme přidat na TikTok, chceme odstranit zvuk, v horní části obrazovky klikneme na tlačítko Přidat zvuk. Zobrazí se vám podmenu a zde v pravém dolním rohu vybereme možnost hlasitost. Jsme přesměrováni do nastavení, kde můžeme vidět dva posuvníky. U prvního, u kterého máme napsaný původní zvuk, je náš zvuk videa, takže pokud nechceme, aby ve videu byl žádný zvuk, ze 100% toto stáhneme na nulu. U druhého posuvníku s názvem Přidaný zvuk určujeme hlasitost hudby, kterou jsme si k našemu videu na TikToku přidali. Pokud toto máme nastavené, klikneme na možnost Hotovo. A v tuto chvilku máme původní zvuk videa stlumený a video můžeme bez problémů zveřejnit. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. Já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.